Čeští zemědělci zažívají turbulentní období. Letošní žně v polovině prakticky přerušili deště a pokud bude pršet, i nadále hrozí zhoršení kvality obilí, které je ještě na polích. Starosti ale dělá farmářům i pokles cen obilí na burzách. Agrární komora navíc varuje, že v letošním roce se v hospodaření zemědělských podniků projeví drahá osiva a hnojiva z loňského roku. V jaké kondici je české zemědělství a jak se současný vývoj promítne docent, které budeme platit za potraviny v obchodech? Dobrý poslech přeje, Jan Bumba. Interview Plus. Hostem interview je ministr zemědělství Marek Výborný z KDU ČSL. Dobrý den. Krásné dopoledne vám i posluchačům. Když začneme aktuálně teď průběhem žní, asi se dá předpokládat, že nejprve byly ovlivněny tím horkem a suchem na začátku prázdnin, a teď v tom posledním týdnu a něco se trvalým deštěm. Tak jistě, všechno má své plusy a minusy. To teplé počasí začátku července mělo svoji výhodu. My máme v tuto chvíli sklizeno téměř 100% ječmene, ozimného ječmene a ten výnos oproti loňskému roku, a tady je potřeba zdůraznit, že loňský rok byl velmi dobrý pro české zemědělství, tak jsme dokázali ještě o více jak 6% ty výnosy u ječmene navýšit. Takže z toho mám radost. Samozřejmě v tuto chvíli ty se trvalé deště posledních dnů fakticky sklizeň přibrzdily, ale je potřeba říci, že u toho, co máme sklizeno a co už je na sípkách, tak ty výnosy kromě Žita tak překročily loňské průměry a za to mám radost, mám radost za naše české zemědělce. V tuto chvíli nedostávají se k vám tedy žádné obavy ze zemědělských podniků od farmářů o to, jak vlastně jižně dopadnou. Nemyslím si, že by tady v tuto chvíli hrozil nějaký problém. Pravda je ta, že žně obecně jsou pomalejší. My jsme loni touto dobou na začátku srpna nebo v první dekádě srpna měli de facto 80 úrody. Na sípkách to v tuto chvíli není, takže jsme na nějakých necelých 50 Nicméně dosavadní úroveň, jak říkám, až na drobnou komoditu, jako je žito, tak je nadprůměrná oproti loňsku a loňský rok byl velmi dobrý, čili tačí za zatím vycházejí správně, dobře. Teď předpokládám, protože ta předpověď zaplať pambu už je lepší, tak v tom budeme pokračovat. Je potřeba ale také vidět, že to, že zapršelo, tak má pozitivní vliv na další komodity. My jsme bojovali se suchem například u brambor. Pokud tedy se podařilo ty brambory ještě udržet při životě a nezaschly úplně, tak si myslím, že ty deště a setrvalé deště, nikoli nějaké přívalové, tak v těch uplynulých dnech mohly dalším komoditám výrazně pomoci. Určitě pomohou v oblasti ovocnářství. Sam Samozřejmě, pokud jde o ty výkupní ceny, na to jste asi narážel, tak tady může být v tuto chvíli problém, protože týdenní deště samozřejmě zhorší kvalitu. Například pšenice, čili mnozí zemědělci už nebudou moci v těch příštích dnech prodat v té kvalitě potravinářské, budou prodávat v těch krmných směsích, kde ta cena je o něco nižší, ale nepředpokládám, že by tady byl nějaký úplně dramatický problém. K těm cenám se musíme podívat ještě podrobněji, protože třeba na stránkách Zemědělského svazu se píše Aj. o tom, že burzovní i exportní ceny obilí ve světě klesly. Co z toho vyplývá pro české pěstitele? No, je potřeba říci, že klesly z extrémně vysokých cen loňského roku. Musíme se vždycky podívat o to ono, ono, ono se na to, na to dobře zvyká, ale na ty vyšší ceny, když, když, jste, když prodáváte. Logicky, rozumím tomu, a ale ty loňské ceny a vidí to zástupci a já s nimi velmi intenzivně komunikuji, jak zemědělského svazu, agrární komory, i asociace soukromých zemědělců, ty loňské ceny byly až neuměrně vysoké. To, že klesly, je logické, možná že i hodobě správné, protože samozřejmě každá mince má svůj rub a líc. To znamená, v okamžiku, kdy máte vysoké výkupní ceny obilí, no, tak se to logicky potom promítne třeba do ceny mouky a tím pádem samozřejmě i všem spotřebitelům, všem domácnostem do ceny pečiva. Čili... Pak, se, pak se ovšem nabízí ta otázka, pokud teď ty výkupní ceny obilí klesají, tak klesne i cena chleba a rohlíků? No tak částečně ano, respektive když se podíváme, já jsem včera jednal se zástupci svazu pekařů a cukrářů, kde jsem dostali konkrétní data, tak od loňského pod zimu, myslím tak, že i říjen listopad nám cena pečiva pekarenských výrobků v České republice neroste. Stagnuje, neklesá. Je potřeba říci, že samozřejmě ten segment pekařů do toho musí zakomponovat i další náklady. Otázka hlavně energií, pracovní síly, s kterou má obecně tento sektor velký problém. Neví se mnoho, ale právě v oblasti pekarenství jsou nejnižší platy u nás z celého potravinářského sektoru. Čili to jsou další další vlivy, které se do toho proměňují, Tají, ale myslím, že můžu garantovat i při těch současných výkupních cenách obilí, že tady nehrozí nedostatek pro nikoho obilí, ani na úrovni té potravinářské pšenice například, a tím pádem nehrozí to, že by, pokud se nastane něco úplně dramatického někde jinde, že by nám cena pečiva měla růst. Zůstane taková, jaká je. Pravděpodobně, jestli správně. Minimálně zůstane, pokud samozřejmě, a tady máme další vlivy na, ty, na, na tu cenu, jakkoliv já vždycky zdůrazňuji, nejsem minister, který by určoval ráno cenu rohlíku nebo kila chleba. Nicméně, pozitivní vliv, který tady máme, je klesající inflace obecně. To má samozřejmě na cenovou hladinu vliv i v oblasti potravin. A čeká nás od 1. ledna, pevně doufám, že to bude schváleno v rámci zdravého balíčku, snížení DPH na potraviny o 3%. Body, I to by se mělo uh, částečně projevit na ceně. My jsme v takové zajímavé situaci, že vlastně po celou tu dobu té vysokánské inflace se navzájem obvinují zemědělci, zpracovatele a obchodníci, že to jsou ti druzí, kdo může za ten <laughs> růst cen. Vy sám jste si udělal jako ministr zemědělství už nějaký závěr, kdo je na vině? Ano, uh, jednak mám data, uh, já jsem zvyklý. Bez ohledu na to, v jaké pozici funkci jsem, tak jsem byl vždycky a jsem zvyklý se rozhodovat na základě tvrdých dat a ne nějakých pocitů nebo subjektivních. Co, co data představ. Ukazují teda? A data, která máme z Ústavu zemědělské ekonomiky a informací, tak ukazují na to, že ta pravda je někde mezi. Já tady skutečně jsem nenabyl pocitu, Takže že by to byly. Všichni byli... se přihodili, všichni všichni přihodili, ano, jistě. A oni to, když se potom bavíte se zemědělci, se zástupci agrární komory, oni ani nepopírají. Ano, loňský rok byl extrémně dobrý. Samozřejmě šlo na nahoru úplně všechno, například i hnojiva. Ale dneska, dnes v roce 2023 máme cenu hnojiv na předválečné úrovni. Zapať pámu za to, ono se to promítne do té cenové hladiny příští rok. Ale je to tak, že nemůžeme obvinovat ani prvovýrobce, zemědělce, ale nemůžeme obvinovat ani, ani, obchodní řetězce, obchodníky, že by na tom nějak extrémně nepřiměřeně vydělávali. Skutečně se to rozděl mezi všechny, včetně zpracovatele. Teď je jenom potřeba, podle mě, hlídat to, aby některý, některá z částí toho řetězce si na těch maržích nepřidávala víc, a než ne, je. tyto informace nemáte, že by některá z těch částí ono řetězce nadsadila marže příliš? V tuto chvíli ty informace nemám, se všemi komunikuji, čeká mě za 14 dní jednání se zástupci obchodních řetězců, i s nimi se chci bavit nejenom o cenách, protože tam já mohu uplatnit pouze ten neformální vliv a to, co chci a na co kledu velký důraz, je potom kontrola kvality. K tomu máme potravinářskou inspekci, pracuje velmi intenzivně a je dobře, že tu kvalitu dokážeme kontrolovat a mimochodem tady musím vyseknout poklonu českým zemědělcům potravinářům. Kvalita českých potravin je jedna z nejlepších v Evropě. To je potřeba také vnímat. A říkám to proto, abychom jako čeští spotřebitelé, české domácnosti, české rodiny, tohle měli na paměti, když potom přijdeme do toho obchodu a vybíráme možná mezi zbožím, které je sice z dovozu a je o korunu dvě levnější, ale vedle toho máme české jablko například. Já rozumím tomu, že každý potom řešíme nějaký rodinný rozpočet a mnozí skutečně eh, otáčí každou korunu. Ale eh, je to i o tom přístupu spotřebitelů. Já bych si velmi přál, abychom toto dokázali zohlednit, abychom se nebáli podpořit lokální, regionální producenty, stejně tak jako česko zemědělce a potravináře. Hostem interview je dnes ministr zemědělství Marek Výborný z KDU ČSL. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas, v podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Co pan ministře může s cenami udělat obilí z Ukrajiny? Vy jste třeba i v rozhovoru pro deník N mluvil o tom, že pokud se nepodaří dostat ukrajinskou pšenici z Evropy, tak budeme mít problém. Posunulo se někam řešení tohoto problému? Určitě naším klíčovým úkolem, a teď nemyslím jenom České republiky, ale my jsme o tom vedli debatu před minulý týden na jednání Rady ministrů zemědělství v Bruselu, zajistit maximální průchodnost těch koridorů, my tomu říkáme koridory solidarity. Má to dva důvody. Jednak například Česká republika, pokud jde o obiloviny, je zcela soběstačná. U nás sklidíme zhruba 8 milionů tun, spotřeba České republiky je 5 milionů tun přibližně. Takže i my ten zbytek, který zde máme, tak postupně vyvážíme. Čili my opravdu nejsme závislí na dovozu, pokud jde o obilí. Zároveň má to i ten širší mezinárodní humanitární rozměr. To ukrajinské obilí nutně potřebujeme dostat do zemí třetího světa, Severní Afrika, Blízký východ. A když, to, když se to nepodaří, tak hrozí dopady v těchto státech, v těchto zemích. Tam ale zase, když se podíváme ale blíže třeba do Polska, ano? k sousedům, tak tam se spíš bojí dumpingových cen. you <laughs> No, e, musíme všichni k tomu přistoupit zodpovědně. Pokud Poláci si e, se rozhodli a e, řekněme, že si vylobovali u Evropské komise i tu výjimku na úplný zákaz dovozu ukrajinského obilí do Polska, Slovenska, tak to musí skutečně dodržovat. A není možné, aby sice měli na, na straně jedné zákaz, ale na straně druhé, aby umožňovali to, že ukrajinské obilí potom přes Polsko putuje i k nám. Je potřeba ale říci, e, že ten problém v České republice není takový, jak občas o něm hovoří například Zástupce zástupci agrární komory, tak z ukrajinského exportu tři tisíciny tři tisíciny skončily v roce 2022 v České republice. My můžeme použít různá čísla. Bylo to něco přes 30 tisíc tun a znovu zdůrazňuji v České republice 5 milionů Tun spotřeby. Takže nejsou to, nejsou to čísla úplně dramatická, jakkoliv chápu, že to může nějaký vliv na tu situaci v České republice mít. Ale, ale co chci zdůraznit, pamatujme, jestli se dostáváme teď někam dál v řešení toho problému? Určitě ano, my chceme zajistit to, aby aby pokud možno veškerá ukrajinská produkce skutečně směřovala v okamžiku, kdy Putin si tady vzal země třetího světa, ale s tím způsobem Evropu jako rukojmí kdy zamezl tomu vývozu přes ukrajinské černomorské přístavy, tak máme dvě možné cesty. Přes Dunaj, tam i s podporou Evropské komise fungují na ukrajinské straně Dunajské přístavy, kterými se to potom dostane do Černého moře a dál. Je to ideální nejrychlejší cesta. Ambice Evropské komise je tudy má dostávat až 60 ukrajinské produkce dál do té severní Afriky na Blízký východ. Zbytek hod musíme dostat do přístavu na Baltu a vzhledem k tomu, že ten dovoz Ukrajinského bylí do České republiky přece jenom roste, tak já zítra budu odesílat dopis panu komisaři Vojtěchovskému na Evropskou komisi a budu ho žádat o to, aby tedy potvrdil to, jakým způsobem Evropská komise bude dohlížet a zajišťovat průchodnost těch koridorů a to, že se nikde teda nebude ani v Polsku, ani v Česku, ani nikde jinde takzvaně odsypávat to ukrajinského bylí a bude směřovat do těch přístavů a dál do těch zemí třetího světa. To je něco, co myslím je potřeba, abychom. Udělali i ve prospěch českých zemědělců, ale i ve prospěch Ukrajiny. A je to, je to tedy z vašeho pohledu řešení? V úvozovkách přes Evropskou komisi Česká republika v žádném případě nechystá nějakou solo akci. Ne, určitě ne. Já jsem to zdůraznil i na jednání Rady ministrů, že my preferujeme společné evropské řešení a nikoli to, že bychom šli například cestou, kterou zvolili ty příhraniční státy. To určitě ne. Pojďme prosím k tomu, v jaké kondici jsou vlastně české zemědělské podniky. Několikrát jsme zmínili ten loňský rok, který byl opravdu mimořádný v mnoha ohledech. On vlastně zemědělským podnikům stoupl. Velice významně zisk o 142 na nějakých 22 miliard korun. Vytvořili si zemědělské firmy v loňském roce dostatečné rezervy i pro další období? Tak určitě ano. Já věřím, že odpovědný hospodář odpovědný zemědělec s tím takto k tomu přistupuje. Je potřeba ale také vidět, že jedna strana je zisk, druhá strana jsou náklady. Ještě v loňském roce například hnojiva vždy zemědělec nakupuje rok dopředu na tu další sezónu. A ceny loňského roku byly výrazně vyšší, způsobené samozřejmě k tou krizí okolo energií, války na Ukrajině a tak dále. Čili pro sezónu 2023 i cena vstupů byla vyšší. Naopak, dneska jsme se dostali například u těch hnojiv na předvalečnou cenu. Zaplať pámu za to a i s tím samozřejmě ti zemědělci musí počítat. Opravdu nevnímám to, že by sektor zemědělců tady díky například i té velmi dobré úrodě a velmi vysokým, až nepřiměřeně možná vysokým cenám výkupním v loňském roce na tom byl nějak špatně. A jsou na tom zemědělci tak dobře, že jim Český stát může snížit dotace? Jak které? E, to je potřeba připomenout. My jsme, my jsme totiž slyšeli od ministra financí Zbínka z když představoval ten konsolidační balíček, že by se státní dotace měly snižovat nebo škrtat. A my stále čekáme na to, kde přesně. Takže jak to bude v zemědělství? E, my určitě jako ministerstvo zemědělství splníme ten závazek, který byl dán na, na koaliční úrovni, na celé vládní úrovni. E, to první, co chceme a co musíme udělat, je, že budeme šetřit na provozu samotného ministerstva a našich rezortních organizací. Já jsem třeba zastavil úplně výběrová řízení, respektive jsou na základě pouze mého svolení, protože chápu, když se někde mění nějaký vedoucí pracovník, tak tam asi toho vedoucího ředitele odboru musíme mít. Ale jinak si myslím, že tady dokážeme ještě zefektivnit a racionalizovat chod ministerstva, včetně provozu. Čili to, než budeme šahat, na ty další části rezortu zemědělství, tak první, kde budeme šetřit, je doma. Takže to můžete, na ušetřit, můžete na ministerstvu ušetřit tolik, že nebude nutné nijak to měnit samozřejmě ne, ne, To samozřejmě ne. Já obecně taky jsem vždycky zdůraznil, že nejsem příznivec dotační ekonomiky tam, kde chceme šetřit, jsou provozní dotace obecně. Prostě pokud máme společnosti, firmy, které, a ono to potom svým způsobem i křiví ten trh, ale nejenom ty provozní, ale pokud máme společnosti, které skončily třeba v loňském i při loňském roce v zisku a loni třeba ve velmi výrazném zisku, i díky podpoře státu, kompenzace u energie a podobně, tak si myslím, že není důvodu, proč třeba třeba různými investičními dotacemi podporovat firmy, které si bez problémů mohou vzít úvěr. Zvládnou to, ufinancují to, mohou pokračovat ve svém investičním rozvoji, ale nepotřebují k tomu nutně investiční dotace státu. Na druhou stranu, co chci zdůraznit, pokud jsme se tady zavázali k nějakým parametrům společné zemědělské politiky vůči zemědělcům, tak ty chci dodržet. To znamená, pokud v rámci druhého pilíře společné zemědělské politiky jsme přislíbili, a je to v Evropě, řekl bych, výrazná nebo výjimka, je to částka, která není úplně běžná. 65 národního kofinancování, čili z rozpočtu čer, tak vůči zemědělcům říkám jednoznačně, toto číslo chci dodržet. My vidíme taky to, že v uvozovkách velcí a malí zemědělci bezi si sebou nemají úplně ideální vztahy, a to říkám velmi mírně. Dotace jsou jeden z významných bodů sváru. Za jak závažné považujete to vyhrocení vztahů mezi agrární komorou a zemědělským svazem na jedné straně a asociací soukromého zemědělství na straně druhé? Já jsem, pane redaktore, vždycky člověk, který se snaží hledat konsenzus. Chtěl byste ta být a... takovým mediátorem mezi nimi? Ano, přesně tak. O to se snažím se všemi... Jsem se sešel, komunikuji, potkali jsme se vlastně ještě krátce před jmenováním. Teď už jsme měli oficiální jednání na půdě ministerstva zemědělství. Jsme v úzkém kontaktu, když tuto chvíli řešíme třeba i to téma, které jste otevřel, to znamená nastavení dotačních programů pro rok 2024. Tak i tyto věci s nimi samozřejmě dopředu probíráme, nebo i vypisované programy ještě na rok 2023. A je mojí ambicí, je dostat k jednomu stolu a Problémy českého zemědělství řešit společně. My jsme se dohodli s panem předsedou Vystrčelem na půdě Senátu. Chceme na podzim společně předseda Senátu, ministr zemědělství uspořádat velkou konferenci o budoucnosti českého zemědělství. A tam budou těmi hlavními aktéry, kteří tam budou hovořit, mimo jiné i zástupci všech těch tří organizací, které jste jmenoval. Já dlouhodobě vnímám ty animozity, které tady jsou. tro ne, Přijde vám, jako, vám to jako zanedbaný problém, že možná uh... stát. Selhal v té roli zprostředkovatele. Jsou to nevládní organizace. On taky stát má velmi omezené nástroje, jak zasahovat do politiky těchto nevládních organizací. Na druhou stranu, já se k tomu hlásím, já se k tomu opravdu hlásím, chci, abychom ty hroty, které tady mezi nimi občas jsou vidět, tak abychom je dokázali otopit. Protože pro mě není důležité, jestli je někdo malý, velký, střední. Pro mě je důležité, jaký to je zemědělec. Jestli přistupuje se zodpovědností, k půdě, jestli je k kvalitním zemědělcem, co se týče například i přechodu na moderní prvky hospodaření, jako je precizní zemědělství. Dneska se tady otevírají. Otevírá obrovský prostor pro ekologické zemědělství, které má být kombinací k tomu konvenčnímu. To jsou všechno věci, které nás, jako Českou republiku, posunou dál a chci, abychom to dělali všichni, bez ohledu na to, jestli je někdo malý, velký nebo střední. Hostem intervjuu je dnes ministr zemědělství Marek Výborný z KDU ČSL. Vy jste stále ještě ministrem zemědělství relativně krátkou dobu. Když se zamýšlíte na tu svojí misí, berete to tak, že váš výkon na tomto postu se může promítnout i do preferencí KDU ČSL? Ano, zcela určitě. E, proč myslíte, že se vaše strana ocitla v průzkumech tak hluboko pod pětiprocentní hranicí nutnou pro vstup do sněmovny? E Tady je potřeba připomenout to, že ten klíčový průzkum samotný je volební výsledek. Když se podíváme na poslední volby, v loňském roce to byly volby komunální, třetina senátu, předtím volby parlamentní, tak my jsme v těch všech volbách uspěli. V koalici. V koalici, tak v senátu to byly i samozřejmě, to je jiný typ voleb, přímá volba, tak to je šest našich senátorů, ale i ta koalice přece nějakou hodnotou protože obecně platí ve společnosti, že lidé dokáží ocenit to, když se umí lidé dohodnout, nejenom po volbách, ale i před volbami. Já myslím, že to je obrovský benefit, bonus koalice spolu, že jakkoliv se může vzdát, že ty tři politické strany, KDU, ČSL, OD, 9 jsou v některých tématech vzdálené, takže ve finále se dokáží společně dohodnout. A, nějak samozřejmě, jak vás to neznepokojuje, když se podíváte ne, teď na ty preference. řeknu samozřejmě, že znepokojuje a není to uh, skutečnost, před kterou bychom strkali hlavu do písku. Uh, diskutujeme o tom. Čekají nás teďka na podzim dvě uh, důležité konference lidovecké, uh, jednak programová, kde budeme uh, precizovat náš lidovecký program, který má uh, ty klíčové pilíře jasně nastavené, ale bavme se o tom, co to znamená. Uh, podpora rodičů, uh, podpora rodiny. Uh, máme k tomu uh, klíčový rezort, to je Ministerstvo práce a sociálních věcí. A možná to je jeden z důvodu toho, proč ty preference teďka nejsou takové, jaké jsou, jako lidovci i jako vláda děláme změny, reformy, které nejsou plně populární, ale jsou potřebné. Věřím, že i toto voliči dokáží ocenit. A jestli se nám podaří a panu předsedovi Jurečkovi, který za to nese odpovědnost jako ministr, dotáhnout třeba penzijní reformu, to se nepodařilo žádné vládě za posledních 25 let nebo 30 let. A je to důležité proto, aby důstojné penze měli nejenom současní důchodci, ale i naše generace, třicátníků, čtyřicátníků. Jsou to věci, které potřeba umět vysvětlovat. Tady myslím, že mám a řeknu to poctivě, máme rezervy, máme rezervy v té komunikaci, abychom dokázali ukázat to, že například výchovné, těch 500 korun za vychované dítě pro maminku u dnešních důchodkyň je něco, co má vlastně nahradit tu jejich ztrátu, danou tím, že čáci o produktivního věku pečovali o výchovu dětí. Když se, ale podívám, když se ale podíváme na to, co rezonuje v médiích a na sociálních sítích v posledních dnech a týdnech, tak to není penzijní reforma, která zajistí budoucí generace, ale mnohem spíše to, že Marian Jurečka, kterého jste zmínil, minister práce a sociálních věcí, váš stranický šéf, zveřejnil fotografii Roma s plechovkou piva v ruce, kterou doprovodil textem konec zneužívání dávek. Já nepopírám, že ta fotografie byla nešťastně zvolená. Říkal jsem to i panu předsedovi. Každý děláme chyby. Já je taky dělám, nejenom jako minister zemědělství. Dělal, byla to jsem, chyba. Dělal jsem je i jako předseda poslaneckého klubu. Tam byl nějaký jasný záměr. Tady je potřeba odlišit dvě věci. Ta fotografie z mého pohledu byla skutečně chybou, protože tady vzbudila velmi negativní konotace, které skutečně mohou působit... Negativně a urážlivě. Ale pokud si přečtete, a to je důležité, a bohužel samozřejmě já rozumím tomu, že ten vizuál dělá ta fotografie. No ne ten ten ale tomu dokonce. Nic takového nebylo. Když se podíváte na kroky pana předsedy Jurečky, tak on opakovaně s romskou komunitou komunikoval a komunikuje. Mnohokrát jim pomohl. Takže jestli někoho bych tady fakt jako odmítal, že bych někoho podezříval z nějakého rasismu nebo něco podobného. Mrzí mě potom ty komentáře, které tady jsou. Tak se podívejme a hodnotíme člověka podle činů. Tohle skutečně je něco, co s naším panem předsedou nelze a nesmí a nemůže být spojováno. Bylo by to nepravdivé a falešné. Ale když se podíváme na ten text, tak od prvního do posledního písmene a tečky je naprosto pravdivý. My tady chceme opravdu zabránit tomu, aby systém sociálních dávek, který je velmi štědrý a je to dobře v České republice, tak aby byl zneužíván. Platí přece, že kdo může pracovat, tak má pracovat a musí se o sebe umět postarat. A jestli se o někoho máme postarat jako stát, je to důležité, tak jsou to lidé handicapovaní, ti, kteří se dostali do nějakých problémů nezavinění nebo třeba i někdy zavinění, ale potřebují tu pomocnou ruku a jsou ochotní k tomu přispět. Ale jestli někdo pracovat může, tak nemá mít nárok na systém sociální dávek nebo jenom na ty úplně nejzákladnější a není možné, aby na to ti poctivě pracující potom dopláceli. Ale uznáváte tedy, že. To je, tak, jak to bylo prezentováno na této fotografii, takže to může naznačovat, to. že. Eh, si, Marian Jurečka myslí, že to jsou Romové, kdo zneužívají ty. Ne, sociální ne, ne, ne. To zdaleka není a nelze to přece spojovat s jednou národností. Ne, to bychom se dostali přesně tam, o čem jste hovořil. V žádném případě ne. Znovu říkám, ta fotografie a její interpretace potom na sociálních sítích, médiích byla posunutá. Já se tomu nedivím, říkám proto byla chyba, že to náš komunikační tým takto použil, protože ta fotografie zcela zastínila to, co je v tom textu. A za textem, který tam je, tak si stojím já jako člen KDU ČSL, stejně tak jako celá vláda. Protože toto máme v programu prohlášení vlády. Prostě máme mít systém, který se umí postarat o lidi kolem nás, ale ne takový, kde by docházelo ke zneužívání toho systému. To je špatně. Kdo se o sebe může postarat, může pracovat, ať pracuje, kdo potřebuje tu pomoc, tak těm handicapovaným samozřejmě pomožme. Dodává ministr zemědělství Marek Výborný z KDU ČSL, který byl naším dnešním hostem. Děkuji vám za rozhovor, díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání, krásný den vám i posluchačům. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.